Leona je v plném proudu. Podívejme se teď na několik záběrů z maturitního plesu středního odborného učiliště chemického. Nemusíme být ničím, ale musíme chtít být vším. Tento známý výrok Goetheho si vybrali studenti středního odborného učiliště chemického jako slogan pro svůj maturitní ples. Důstojným krokem za doprovodu oblíbené melodie nastoupili ke slavnostnímu stužkování. 16 chlapců oboru mechanik elektronik a 14 chlapců a dívek oboru chemik operátor převzalo z rukou svých třídních profesorů inženýra Jiřího Knepfelmachera a inženýrky Dany Hráčové blahopřání a stuhu maturitního plesu, co by symbol očekávání blížících se zkoušek z dospělosti. Jako výraz poděkování obdrželi stuhu i třídní profesoři a ředitel učiliště magistr Lubomír Černý, zároveň s krásnými kyticemi. Sklenkou šampaňského si profesoři přiťukli na zdraví se všemi studenty. A pak již následoval slavnostní přípitek. Celé stužkování provázel déšť štěstí. Jak jinak nazvat ten krásný okamžik, kdy na vás z hůry prší peníze? Ve skutečnosti je to spíše krupobytí mincí. Ušlechtilý zvyk, při němž maturanti většinou získají cenný příspěvek na pořádání společného večírku. Pěkným způsobem vyjádření poděkování rodičům je taneční solo. A po něm už následovala volná zábava, okořeněná zábavným programem, který maturanti přichystali. Připomeňme si ještě den otevří, který proběhl na středním odborném učilišti chemickém 18. ledna. Byl určen především zájemcům o studiu na učilišti z řad žáků posledních ročníků základních škol, kteří se přišli podívat i s rodiči nebo s učiteli, aby se informovali o všem, co je zajímá. Střední odborné učiliště chemické nabízí možnost čtyřletého studia, zakončeného maturitou ve dvou oborech, mechanik elektronik a chemik operátor průmyslová chemie. A dále nabízí možnost vyučit se ve tříletém učebním oboru provozní chemik, chemik nebo zámečník. V denním studiu mohou všechny obory studovat chlapci i dívky. Návštěvu učiliště si mohou zájemci dojednat i mimo dny otevřených dveří na telefonu 23 415, kde dostanou i další potřebné informace.